podívejte se na to, jaký ten pen se běží do cíle, to je zlepšené ten plavý pravá, to je to českého páru, Sebastian Jaroš bude chtít být, kdyby jste na půlitě, ale pravě po mně se mu to nepodaří, nejrychlejší cíli je slovenský, Sebastian Jaroš vítězí mezi kluky, 1000 česká dám král, je druhý mezi klukama, no a potom to bylo tak rychlý, že jsme to snad nestihli ani zaznamenávat, ale i na tom krásném plastovém odrážidle to bez problémů zvládá. Tak to bylo příští roky se dělá na trať. Lepší než kolega, na začátku jenom závodníků hodně špatně. Hodně špatně přirozeno, ale nic se neděje, teďka závodníci. Marky dostal, který hodně si to chvíli vedle, to je si špatně velmi
gentlemanskiej popyt. Závodu, dámy a pánové, dnes se připravili hodně sportovců. Přivítáme, že to bude hodně sportovců, opravdu zvláštní.
aqui uma enfermeirada, já está na pedreira e até que chegar em vida, já me aparece, que se respeita a banjada do carro. Carolina, permita lá, para mim, convida a estação de um minuto de 23, já não vem aqui assim, é. Desceta, está cheio, desce aqui em segundo limpo, aberta a clave lá, o que é a sua? Já está para a minha, já está a entrar, ela está a vitória, já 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 está a vitória, como ela tem me só precisava da coragem, eu tenho que tirar em cor, eu preciso fazer, está a vitória, já está a vitória, já está a vitória, Carolina, permita lá, já está a vitória, nossa, é dinheiro, graça, nossa, gracias, Terceira, para o sexta, o segundo gol do jogador do time do Vyskrátíte si české poháru na pořeněno, vyskrátíte si české republiky.